Už chci jako trénovat v pohodě. Kde pohostivá? Tam je Zdíša. Tam je Zdíša. Když se toho vešlo. Vojta Neymar, Nicky Haaland 3D. Ten komár. Už jsme dali 3 góly. Koloč! Pás! Pojď, výměny! Proč? Ty vole, dobře zakopu. Tak to je ono, dobře vytočený, dobře vešený. Já nemohu pravo. Já chyma. To bude jedovka. Hej, ještě nemusí proti. Pojď, pojď Tome, Tome, Tome. Pojď tam, pojď tam, Vajos. Pojď sklus. Dobře máme bo, klid, vidí, klid, klid. Neplač po mě. Míče po zemi. Daj, daj. Hajde, hajde, tu je volný. No, otočilo panči. Otočilo. Do točil a zrovna musel jít. Kupíme na sebe, pořád, jo? Skáňo, skáňo, musíme přebírat. Jo, musíme na sebe, skáňo. Tak, musíte včas. Zastav se, nerazím noha. O, pana Vítka. Skáňo, neběhej do kraju. Skáňo, uprostřed. Okay. Dobře, jdeš do mě nebo Tome, neběhej do kraju, vidíš si ten střed. Čistíš ten prostor před těma stuperama, nevybíhej. Tam je desítka osmička před tebou. Ale jdeme na zemi, tady pravá volna. Jdeme do balónu, do balónu. Dovolujeme se s Petou, běž tam. No, podmíčka na... Kaňo, naopak, tady až před tebou. Jdeme do balónu, kde hrá, to se stane. Tady pojď, jdeš tady. Tady to musí nabrát, ono. Široký, široký. Pojď to pravá. Díry, pojď. Pojď mezi rydíry. Davidku, hledej to. Davidku, hledej to. Tady uhrajš to. Uhrajš to. Nevadí, nevadí. Dobře, tady pojď, rychle. Tebe hráče, tady. Tome, hlubleně, tady. Hezky díry, hejleně. Tady až musíte rychle, hezky hráče. Jdeš do prostora, nejdeš hráč. Pět, počkej, až vyleze. Nechej to, Kubo. Kubo, pojď nahoru. Ty zahráče, Šimone, zahráče. Volejte, David Kolejna. David Kolejna, na lejnu. Kdy, pojď na lejnu. Teď Davidovi, teď Davidovi. Dobře. Dobře, koplí u pana. Tady jedna. Ven, vykliďte mu to! Ještě se stůjej! Jděte ruše, pěti!
Ondro nahoru, nahoru. Jíše tři síly, kámo. Podrž, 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 podrž. Volně, jdi pojď. Milo, podrž to ještě. Voj. Měl pustit. Vuga. Překážíte, vole. Dostanu zaplaceno za kameramanství. Centruj to tam, kruž. Krasný jsem, víte, že Stačí jeden. To je dobrý balonek. Uráž! Ven! To je Jakub. Kořen. By bylo fakt v háji, kdyby Kořen dal víc gólu jak já. Opět zápasu. Z pozice stopera. A máme au, pojď máme, klid, díti, klid, klid, nespěch, klid, klid. Rozestavení, vyrychlou. Ten musíme jít od pohledu. To je co? No, protože to je, bych to tam míchal. Je tady možný víc věcí. Hezký víc, pojď Míry! Máte kameru? Nemáte, co? To je profi už. Zároveň jsem myslel, že ten sponzor je SPR. To je jako ta česká vlajčka. No a už je pravá. Pojď tam svrku. Jinak ti nedám doma večeři. Proč mu to nedá? Naběhy za! Brožo, dobře jsi tam byl, výborně Brožo, dobře jsi byl čopce, jen se podívat nahoru. No a co se mi stalo, tak to je bylo dobrý. Čau. Vrátí ve vápě, chlapi, jo? Kupi. Trochu netrpí. Pojď postavení! Funa. Prvej míč, prvej balón, jdi do souboje. Tady tyhle předpovědi je opravdu na hovno, protože tady ten čas měl prošlo. Dokonce blesky. Čum gol besy. Tohle to už je snad sedmý gol Baňousa. Je tam?
Já, tyhle naše oslavy spočívají k tomu, že dáš góla a běžíš hned na půlku. Tak já dám šibenici z půlky a jde. Jo, ale kámo, ty jsi dal fakt šibenici z půlky a tvoje, a ty jsi se nám otočil. To bylo čau. Dom měl nejlepší oslavu. Peťa, kámo, on dal na, ještě na, ne, ne na malý, ale prostě jako na svém posledníčku totální kámo šibenici z půlky. Jak jí dal, tak jenom. No, ale Dom běžel za náma, to je frajer. Víš, to, on se hrozně užívá být ze starší. Jo. Jako když hrozně flexil, kámo. Tak byl to pěkný gol, jako. Na 2-2. Vlastná penalta, viděl jsem jí to. Na koho to bylo? A vůbec? A tak to jsem měl chuť hozat. Tak stává se i tím nejlepším, jak to jsem měl. Hlavou tam jíš, hlavou nebo prsa. Já skutečným číslem máte, nevím, nevím. Co ty, Fune, kde hráš? Komary, ne, já back. Back ano. Rožo, pořád! Tak ty bys dal i křídlo, ne? No, hrál jsem křídlo. Číňanský, větnamský. Neumím mluvit číňanský. Bing, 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 bing. Bohužel číňansky neumím. Větnamsky nebo ne? Větnamsky. To bude full X, kámo. Já to může tady rozdíct. Nestraň, nestraň! Serbia. Nestraň, ale dole jde! Děláš tak pič kravu. A můžu ti říct, kámo, pič. Razej, pojď. Tam je něco stější. Vrátilátna! Yeah. Yeah. Okay. Tak bych to nějaký trefil. Jo. Fune, řekni nám něco do kamery. To je se tlustý, vole. Fune, nevidím ta představa. Díky. Díky, díky. Ne, to stačí. Dobře, polci, fantazie! Raze, posouvá! Aspoň běhá. Nejen běhám. Kolik se stávalo? Dobře, to je 11.15. Pojď, důraz, droze, své první, pojď ven hrát! Počkej, ty když jde tady, teda někde... 15 minut. Do tempa, jo? 6.20. No, kousek za opata. No, opata, no. Opata. Hodně dobrá, jedu. Berte kam jdeš. Junior, Franky. No, pančovům bychom mohli říkat pande. To mi říkali na začátku, když jsem přišel do tempa. Říkali Gorana. To je můj stýká z mojí strý, já jsem ne Goran. Pěkně. Skopuji ho. Proč se tam otočil takhle blbě? Nevím, já přivolám. Panče, to není moc český jméno. Není, no, bulharský. Z Bulharska. No, ze čtvrtiny. Děda byl. Vždycky hraje golma, vždycky hraje golma. Skvělej bol, pojď, pojď. Pojď na Sinova, Ramine, pojď na Sinova. Není to taky moc.
Ondro, Ondro, zavři! Tím pravidelně do Bulharska k moři, kámo, ze Srbska, hrovno to máme jako jistý. A to jezdíš každý léto, jako? Do Srbska. No, jakoby, teď, no do Srbska, jo, Bulharska, to teď tam to léto jsem nejde, pro Chorvatsku. Dovnitř jenom, tak, pojďte rychleji, rychleji, chlapci, rychleji na ní. Tak ven, ven už kroužky. Ale jo, vlast. Prosím to, Bulharská Makedonie se na to nemá rádi. To ne, no. Ale taky nemám rád. Davide, Davide, dobrý. Navádě, kořen šiška, odstup si, ještě kořen, hop, ještě kořen. Navěď to nahoru, navěď to nahoru. Kupo, nevíjíždě, hlídej si lajenu. Hej, balón, jo! Skočí, jo, na tomhle, to skočí, hledej. Jo, skvělé. Dejte balón, pojďte odvaha, odvaha. Pojďte si pro něj, tady. Dobře, dobře, podržme ho. Pořád pohyb, dílo, pořád hledej prostor. Do nohy, do nohy. Ty vole, já se tam neprovlačím. Ty vole, pobavit. Do nohy na ty velký hrá, do nohy. David, kupo, hoď jenom utekli. Dobře, David. Vlak, vlak. Přihrávku, Tome, Jiri, pojď, Jiri. Dobře, jo. David, kupo, hoď. Prdej, prdej. Dobře. Štěle, štěle, štěle. Dovnitř, Jiri, dovnitř. Daj se na druhé straně, dovnitř. Tady je nechaj, daj to doběhne. Nabídka dál! Pinty, pojďte! Výborně Smičo, pojď, plin! Půjď tam, pro penaltičku bych si šel. Proč? Hraj razy, hraj razy! Tak chybí ten bejček, Tomča.